Hello there, tady Hreselor z Dávehru.cz. Vítejte u první epizody z nové Let's Play série na Subnautiku. Ano, Subnautika už tady byla několikrát. A vyšla nám nedávno, asi tak 2 měsíce dozadu, já jsem to nehrál, do té doby nám vyšla Subnautika v podstatě 2.0, kde nám přidali věci z Below Zero. Jo, tak se na to jdem podívat. Máme to. Začít hru. A teď je otázka. Přežití nebo volná hra? Protože hardcore a kreativ... Ne. Volná hra, že nemusíme jíst a pít, je to prostě takový... Nemusí se starat o zbytečnosti. A survive je prostě klasika. Takže... Já ani nevím. Já reálně bych šel k volnou hru. Ale kvůli vám půjdu klasický survival. Tak máme tu krásný art na Auroru padající na 3635B. Nebo jak se to pamatujete, mám pocit, jo. Subnautica lore je úžasná věc a já Subnautiku zbožňuju. Hrozně se mi líbí ta dynamika. Přeskočíme ale první kasenu. Známe. Zavrát zas čak a uložit. Ukládám hru. A jak můžete vidět, tak je tady uvolnit tlačítko. Jsou tady nějaké deníky, plány. Jo, to si všechno bude muset volnit. Já doufám, že to všechno běží jak má, ale pokud budou lagy, tak za to se omluvám. Subnautica mě běží jako krásný plynule, já jako můžu přes konzoli. F3. Teďka se z konzole hrabat nebudu, abych ukázal snímky. Udělal jsem si umlem screenshot, epické. Nějaké F11, by the way. Tak, na Steamu to nemám, mám to na Epiku. Vítejte na 36B. A já to trošku zeslabím. Protože to docela řve. Tak. Jen doufám, že zvuk je vyvážený ve videu. Jako já si to můžu zkontrolovat. Což asi budu dělat. Tak. Po krátkém střihu jsem zpět a zjistil jsem, jo, zvuk je v poho. Takže... jdeme na to první potopení. Ať jsem někde poblíž dobrý obajobu. Tahle je trubka. Jau, ty vole, to se mi stalo poprvé. Já to dělám, ale... Ne, zahodí. Kokos. Hele, tohle je dobrý. A první, co udělat, je titán houbičky a najít stříbro. A hlavně ryba. Pak jsou hrozně rychlý mrchy. Kyselný vyhoud. Tohle jsem dlouho neslyšel. Moblinky. Ale taková chujovinka, ale funguje to. První prostě, co bude, je potřeba udělat tu nádrž a udělat si nůž a udělat si samozřejmě skener. Pití, pojď sem. Stoj. Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. Čumík. Mama. Tady to nahání za rybama. Oxygen. Je škoda, že nejsme v nějaký mělčí vodě. To je to vždycky dobrý. Kelpy rovnou. A tam mám tady, tady ty levy a tady hrozně hodný. Ty mám strašně rád. Ale ty kytky, co na jich žijou, nesnažím. Vznašivka. Pokud nevíte, tohle je moje nejoblíbenější ryba v Subnautice. Protože tahle idle animace. A hlavně...
nášivku a nikdy nesežeru. Nikdy. Oxygen. Za mě jsou hrozně cute. Ale ne, já jsem žil žralka. Oni to po pár metrech vzdají, oni jsou docela... Life on this planet grows in unusually distinct no, já vím, že tady jsou bavě. Diverse ecological biomes. Further study recommended. To jsme jako hodně blízko tomuhle biomu. Já reálně bych si potom base mohl postavit někde tady. To bych mohl, hlavně tady jsou... Redny okno postačí. Hlavně tady jsou ty nový dy, nový... Stavěcí věci. Tohle bych šel je... Tady... Vazivo. Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants. Tak, co budeme potřebovat na skener Titan? Máme baterie. Takže houbičky a měď. Houbičky máme. Ryby máme. Chtěl by to cestou nějaký Titan. Jsme spadli spavné díry, která mi uteče. Teplá, mrcha. Tyhle prďoukové zvuky. Ano, nějakou bouličku pořu si. Bouličku z mědi. Nenešli bychom. Kde pak jsou bouličky z mědi? Aspoň mám konečně kyslík na to mědi. Ale titán. Bum. Bumerang. Morál. Divizu. Aspoň na tu minutu počkám. Dobrý. Tak. Ryba. Ale. Ale. Měď. Super. Super, super, super. Tohle biom mám rád, jak tady jsou ty červené ty. Hlavně tady je hrozně toho železa. Železa, titanu. Abych byl přesný. Piper, hodíš se. Moje večer. Ne, Reynok. Lepší, lepší, lepší. Ale radši než ryba. Prostě jo, tohle. Alebo. Se bude přesně hodit. Zlato. Zlato, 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 zlato. Tady je. Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules. To je potřebný potom na lepší, lepší elektrický ty. Tady byl fuj. Lepší energetický články. Nebo energetický ne články, ale energetický jsou prvý. Zkupu za prvý. 30 seconds. Shit, shit, já jsem se to pod zemí. Pod zemí? What? Pod vodou. Nebo ten korál tamhle. Plav. Hlavně nůž. Hlavně nůž, až se vyhodí. Jdeme to. Krkni. Krkni si na mě. Pojď, pojď, pojď. To je hezký. A jsou nám domovu. Dobré věci v inventory mám. Tady ty paraziti. Ty paraziti jsou takový hrozně pěkný. Mě vždycky zajímala teorie o tom, jak se na 36B dostali Leviathani. Já se potom musím podívat, jestli se to planeta... Mají dvě písečka. To banka. Jestli to planeta... A já to... To nevím, jestli to budu vrát. Jo, já myslím, že to je 36. To je prostě. Jsou
normální covid, dva covid a taky zvláště všichni. Jako lidi, my jsme bavili. Life on this planet. Tak já to hledat nebudu, takže potřebujeme toto, hodně toto. Bim. Takže zařízení, podepři se na skřínku. Tam je govno. Schod, titan, ok. Stříbro. Ale titan je teda. Silikonová guma. Potřebuje kudlu. Co na kudlu? Silikonová guma. Jaké silikonová guma? Jsem na chalu. Wow, ok. Ok, takže tím pádem tohle vyložíme. Vyložíme všechno, jdem pro sever. A mám chuť na rybu. Dám si rýčovce. Tak, o, máme noc. V noci sabrautika je taková děsivá, ještě k tomu já to natočím v půl noci, mám tady zhasnutý a já reálně mám chuť rozsvítit lampičku. Jo, tohle byl blbý nápad. Kterým směrem to teď sakra bylo? Tam. Tam už na mě září ty velká semena. Krakouzí na mě. Světlo bylo aktivováno. A to je má kudr, jak se to jmenuje. O, chudák. Rybo. F. Napište F, protože ryba. Ty vole. To je semena. Ach jo, já o tom vím, nemusíš mi to pořád říkat. Za dva dny bouchne aurora. Měsíc. Jako já většinou si na začátku vydávám za auroru, protože to mě strašně tak nasráno. Ale v dnešním případě to nebude. Dokud si neseženu základní vybavení. Tak plav ty retardy. Noutme. Ano. Vybavení. Silikonová guma dvakrát. Ještě asi. Detecting increased local radiation levels. No, yeah, trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planet fall. Kudla? The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden. Já chci. Jo, tohle materiály, elektronika, baterka. Dále, hej, to jsem. Já potřebuji dál pracovat. Tak. A chudla. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. Huh? The knife remains the only exception. Self-scan complete. Ještě nejsou nakažený covidem. Continuing to monitor. Takže. O, hele. Jeden ze dvou. Jo, creature diska. Jak chrápe gasopod. Seconds. Já musím to tak kousovky, ty zvuky.
No jo, sovratka je úžasná. Ale kde je ta korál? Haló, krkneš si na mě? Já si to zkoumám. Moskový korál, krkneška. Přemen. Tady je vlastně hodně, ale moji. Moji. Tady je. 30 seconds. Passing 100 meters. Jo, už mi nás mě potřeba kysiku. Jo, víme o tom. Ale v oblasti. Tamhle. To nedám. To fakt nedám. Do prdele. Ne. Zůstaň přivědomí, zůstaň dobrý. Safe. Fuj. Kůvala jsem blízko. Mohl jsem přijít o nějakou věc. Bych určitě přišel o ten křemen. Což je věc, po který reálně jsem se všel. Fajn, potřebujeme jako další vybavení. Je tohle počítačový čip, ale elektrická sada baterie a bože. Počítačový čip. Vzorek plochého korálu zlato měděný drát. Měděný drát se dělá z měděné rudy dvakrát. Ale už to začíná. Tak plochý korál je to nejrychlejší. To je všude, což je tohle. Ale teďka ta posraná měď. Tady to sem. Ty houby se hodí pořád. Já ty z toho nějaký. Já vraky nepotřebuju skenovat. No tak. Boule, potřebuji boule. Mego. Jak to bylo hranaty, jak jsem to nechtěl vykresovat? Epicky. Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool. Mrchy. Tohle mám hrozně rád, co jde? Oxygen. To je hrozně takový satisfying. Netika. Posraný výbuchový. Nemám je rád. Takový prostě, no, nemám je rád. No. Ale tam silver, nebo ten z toho, tak já jsem vyjel. Měč, potřebuji ještě jednou. Ty vole, to je díra. Já chci měť, nechci titán. Titánu máme neomezeně, protože všude jsou vraky. Ale nebo se opak můžu navrát. Titán, já chci měť. Já jdu na plný inventar. What? Aha, se vedeš. Zabíral jsem všude slot. Waku. Jde to sem. Titán. Měť. Oxygen. Ne, nemám, mám to 200 metrů. Pamatuj to, 200 metrů vpravo. No. Uděláme si ten builder těch a pro dnešek to zapíchnu. Prvně by to. Takže. To jsme to potřebovali udělat. Elektronika. Jediný drát. Co má ještě na to potřeba? Jo, elektrická skasera. Elektrická skasera. Dvakrát stříbrná ruda. OK.
Měděný drát, zlato. Zlato mám, takže to není problém. Bum. Bum, uděláme. Rovně přijdu po místo, takže budu mít v inventáři. Bum, počítačový čip. Zlepšená elektrikářská stará. Stříbro, neboli AGčko. A uříkuju. Tím pádem můžu udělat ovno. Tím pádem můžu udělat potřeštěnu. Ale já si zpracuju ty semena. Na to, na mazivo, na lubrikant. A na toho. Tím pádem to zabere o polovinu mých místa. Nedostatek místa v inventáři, což je problém. Dáň roj. Olova, volova. Dobře. Tímhle to směrem. Věstě. Ach jo. Všichni aktivovat, můžeme plovat na povrchu. Víte, co by bylo epický, kdyby sabrnout ty kev z základu měla multiplayer nebo možnost přepínat do třetího pohledu. Tohle není 200 metrů, to je 150. Tohle, jak můžeš plavat, když se nedotýkáš vody? Tak 180, ta trubka. Tohle rozhodně tady jsem nebyl. Ale byl, ta trubka je tady. Ne, nebyl. Ty vole, prdelní díra. Jdem se tam podívat. Tam bude sopka. Jo! Radovaj! Ohoho, ahoj. Stříbro. Jo! Tak, jdeme jako. Jdem dolů. Rychle. Já vím, že to volí chvilku vydrž. Chvilku vydrž. 30 seconds. Rychle. 100 metrů zase. Dobrý, chill. Jo, to bylo dobrý, nice. Epické. 87 metrů, to se vyfotím, tak. Ono je na hubu, že ono to je 100 metrů dolů, takže já reálně... Ty vole, co to bylo? Začala kamera bugovat. No, tohle bude zajímavý. Okay, pojď. Já bych chtěl seedlight na tohle, tohle by bylo úžasný. Sorry, sopko, vracím se domů. Takže 187 metrů, ok. 187, to je 190 metrů. To se dá reálně najít. Máme stříbro. Máme zlato. Máme olovo. Ale vyhodím.
teďka potřebujem co? Reálně. Elektrikářská sada baterie. OK. Elektrikářská sada baterie. Mám jednu věc. Mám druhou věc. A mám třetí věc. The builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. Teďka můj největší kamarád bude titan a sklo. Co toho křemena tady mám na zak? Tady hodně. To je dobře, to je dobře, to je dobře. A já si seberu ještě víc. Takže mocný tool si dáme na tlačítko číslo 3, kušu escape. Takže, podstava olovo. Postavíme to ty sypky. Jako, bude to cesta tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. Ale můžeme to postavit termální generátor, což znamená hezkou věc. Budeme mít energii. Panice padlo, mám odemknutý. Panice padlo, nemám odemknutý. Čerpák je svých znapání základy, nepustíme, potřebuje si to solární panel, nemám křemen dvakrát. Vrátím se pro ní, ještě, protože reálně, kurva fakt. Já budu potřebovat křemen ještě na to, na vstup. Jo? Takže potřebuju tři. To se dá. Reálně? Reálně mám na to místo? Jo, silikonová guma je úplně zbytečná. Silikonová guma je mi tahat sebou úplně momentálně zbytečná, ale... Tady vyhodím. Místo toho si naberu tohle, všechno reálně. Tohle si vemu, tohle si vemu, tohle si vemu. Jo, ještě tohleto a tohleto, tak. A vzhůru k sobce. A ty se nesmí. A já to tam postavím. Nebo spíš postavíme, ať to vidíte, co je stojím. A co stane se taková epická věc. Ukončím první epizodu. Mě to baví, prostě Subnautica je skvělá hra. Nenasere nijak. Hlavně u ty sobky to bude dobrý, protože tady reálně... Tady je. Takže, co to tady udělat tady na... Jo! Jo, aspoň... Ach, nechci kurva. Chci tohle? Pojď. Bum. Chodba. Chodba jedna. Tady Dčko. Ale z nám vystačí ten. No, titan. To nejdůležitější postavit na začátek je tohle. Nebo jak se dostane dovnitř. A tohle, jak to budeme napájet. Super, má všechno. Pojď. Yes. V první epizodě základna? Fuck you. Power restored. All primary systems welcome aboard, Captain. Už žádnej vodňanej modul. Fuck you. Tak, jedna storage, kravina. Budeme potřebovat tohle, vzorek proti kocha, korálu, zlato. Jo, to si uděláme, hrubu. Ať nemusíme chodit do toho podu. A já si pak, až budu mimo ten, mimo natáčení, odnesu všechny věci odtamtud. A jestli potřebujeme to. Což samozřejmě víme, kde najdeme. A bude to vo hubu. A fuck. Titan? Kde se reálně Titan bude hodit? Nic jako neříkám, protože s tím, co já mám v plánu tady postavit, jo, bude to velký.
No, tam dolů jsem nevíce. Ale já musím. Sežere mě sopka hro. Základno? Tady? A nemusím hlavně nahoru. 12 metrů, tyhle. Proto jsem si vzal tohle. Vital signs stabilizing. Takže, potřebujeme přece užití tady fabrikátor, paprikátor. A hlavně skřínka. A skřínka. Caution. Bude boom. Tak, titánium potřebujeme. Nepotřebujeme najít kusy železa, potřebujeme. Já si časem budu muset udělat bojku. Hlavně to tady najdu. Boom, to si dej. Stoj titán. Titán. A takzvané krabičky. To nejlepší, co můžu být, komplikátor, titán, krát čtyři. Mňau. Dejte se. Tak. A bum. Bum. Počuji. Tak. Ečko. Tak. Ta. Ne, tohle ne. Přírodní věci půjdou sem. Bum. Tak. Reálně mám tady... Tady bafuj. Mám tady věci na postel. Nemám, sakra. To chodí čerpat době. Hovno, nemám tady tam. Má litium. Ježiš, má litium. To tam došel. Pešek, budem potřebovat kamen. Kamen, ty vole. Minecraft v hlavě. Ne kámen, ani cobblestone, ale titán. To by se spoň nehýbala rybo. Upočený bumerang. Byl upočený. Ne, nebyl, ale za chvilku bude. Co je tady? Nebo něco, co mám pod pojistkou? No nekecej! Fakt mám pod maskáku. Já to prodlužu do epizodu, já vím. To bude z toho příští epizodu. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali a my se uvidíme u další produkce. Čau.